Ahoj, jsem Maki a vítám vás tady dalšího Robexu a dneska jsem tady opět sama. Máně brečím z toho, že jsem tady sama. No nic, teďka když byl stream, tak jste mi psali, že si mám zahrát nebo natočit YouTube simulátor. Teďka mi to tady bylo vysvětleno, jo? Protože, co si budem, ne vždycky narazíte na simulátor, který vám nic vlastně v podstatě neřekne, že jako nemáte tady žádný šipuj, kam máš jít a jak ti to udělá, jako jak se to udělá a kam to prodáš, chápeme se. Takže mi to bylo vysvětleno, takže super, jsem za to ráda. A trošku, jak to říct. No, kdo neví o co go, já si myslím, že už to asi všichni znáte, že jste si to buď zahráli, nebo jste to u někoho viděli. Děláte, zaplňujete si svůj mobil, prostě jakože na simku v podstatě, fotkama, nevím čím, cokoliv. Řekla bych, že fotkama. Klikám, nevím co fotím, jo. Asi mi to je jedno. Můžeme si tady upgradeovat vlastně i kamery, foťáky a takhle. Zároveň si můžeme zvětšovat... Vlastně to je v podstatě baťoch, jo? Budem tomu říkat, že to je baťoch, jo? Prostě svoje to. Si to tady něco naklikáte, jakože kolik máte peněz, tak do toho tolik vložíte a o tolik se nám zvýší naše místo. Tohle mě trošku štve, jak tady vyskakuje vlastně ten update přes ty Robuxy. Bydlíme očividně u mámy a máme tam svoji místnost, a kterou si můžeme vlastně taky udělat podle svýho. Tak nekoukala jsem se na ty věci, které tam jsou, ale myslím si, že to uděláme do stylu, co většinou já mám ráda, takže to modrá, růžová, černá, jo, chápám se. Takže asi tak. Jinak něco prej, že tady je asi možná něco novýho, nevím. Prozkoumáme to tady spolu, jdem do... Já tady, jo, já můžu takhle rovnou chodit, nemusím přes ten barák, ok. Naše místnost, super. Okna máme, tak to je celkem důležitý, protože nechcete být zavřený v místnosti, kde vlastně nic není, nic tam nevidíte a jak černá komora, jo, v podstatě. Moje oblíbený! Jo, ten by byl asi nejradši, kdyby bylo méně ve sklepě, kde nejsou okna. Což, já mám radši vzduch, světlo a chápeme se. Takže jsem ráda, že teďka budeme rozdělený. Já teďka, když tohleto prodáme, tak bychom si mohli jít něco pořídit a zároveň se vlastně podívám já sama, co tam je a co si vlastně můžeme pořídit, samozřejmě logicky. Je fajn, že nemusíte chodit prostě přes ten mámin barák nebo pokoj, chápeme se, a rovnou můžete jako vyjít zpátky a chápeme se. Tady vlastně i můžete někam jako chodit, jo. Kouknem sem. Můj bože, takže my máme klasika tohleto. Shit, to vypadá hodně hustě. 40, no samozřejmě já koupím hned ten nějaký nejlepší, který, na který můžu mít, takže ještě. Jo, takže tohleten, to máme, to si musíme prohlídnout, jo, protože to je, i kdybyste vlastně tohleten nástavec hodili do nějakého stativu a prostě to kameruje, jo. No, v dnešní době to asi moc nenajdete, ale... V rámci možností dobrý. Tady fotíme nebo natáčíme ten zbytek, který je okolo nás. Asi příště, co bych asi přidělal, tak by byl asi nějaký počítač. Stojí 33 to rovnou, ne, 78, ten bychom mohli, na ten máme. Tak proč ne, že jo? O, tyjo, tak, o můj bože, tak tohle ten hezký. Kupujeme k tomu i ten stůl, já doufám, že jo, jo, stopro. O, je, 3. O, tady dokonce už limitují, ty voko. Tak to je libový. Ty kamery teda vypadají dost... Tahle vypadá fakt kruto, prostě divně. To vypadá spíš, jak kdyby to bylo jenom světlo, jako žárovka, nebo stropní lustr, nebo něco takový. No nic, no. Komentovat to nebudeme. To samozřejmě jsem určitě nikdy nechtěla. Zároveň je fajn, že už sbírám 16, po 16. Nebo zaplňuju svůj baťoch, nebo zaplňuju svoji kartu po 16, což je celkem dost, takže si budu muset stejně zvětšit ten svůj baťoch či kartu. Jo, tady to dávám zpátky po jednom a... OK. Teda to, co mě trošku jako štve, nemám ráda, když furt musím klikat, už mě trošku bolí ukazováček. Takže to je takové jako nesympatické, co asi jako na této zatím hře mám. Ale jinak jako asi to je taky uklidňující, sice to není o tom, že jenom chodíte, takže v podstatě tady děláte víc věcí, než jste zvyklí. Krása, vlastně v podstatě, když se to tak sakra nevezme, tady nemůžete prostě jako sfotit, čo? Musíte být tady prostě venku.
Ale rychle to máme zablokovat, nebo jak to říct, než je zablokovat. Edit video. Jo, dobrý, už se mi to nabídlo. Dobrý. 100% co udělám, tak koupíme nový počítač, protože tohle je fakt, jak to říct, zdlouhavé. Hodně zdlouhavé. A samozřejmě bych se asi koukla i na jiné komponenty do pokoje a nebo místnosti. Byla jsem menší trošku, jeli to, já jsem si nevyměnila počítač a vůbec mě to nenapadlo, že si to musím vyměnit. Až teďka, když jsem byla zpátky u toho počítače, tak jsem si řekla, nekupovala jsem si náhodou modrej? Dobrý, už ho tam máme. Šla jsem teďka prozkoumovat, co tady vlastně za ty místnosti, tak jak je tam to studio a YouTube, tak studio je místnost, kde vlastně teďka pracujeme a YouTube je taky místnost, kde vlastně nic není a řekla bych, že si ji můžeme teda vytvořit taky podle sebe. Ale myslím si, že ta jedna mi bude asi stačit. Ježiši, tak akvárko si tam dám určitě. Sadím se, že Vašek tam má tuhle tu lednici. Já tam určitě budu mít všude samý kytky. O můj bože, tady i trampolína. K čemu vám sakra bude trampolína? Tohle je hezká sedačka, hezká modrá. Tak tohle akvárko je mnohem, mnohem hezčí. Ale jde o to, že tam nejsou rybičky. Takže to asi jako nekoupím, taková nějaká zelená vada, vona. K čemu já si tam budu kupovat jako vanu? Ty sedačky, nebo obecně ty křesla k počítači jsou fakt hustý. A zatím nevím, jakou barvu bych se tam dala. Já co jediný si tam pořídím, tak mám kytku. A jdu si ji tam hned dát, protože kytka nesmí chybět v žádným pokoji. Kytky jsou prostě úžasný. Teďka jsem si kupovala do toho novýho bytu, nového studia, nový kytky dvě. Bambus, který jsem si pořídila i sem, a zároveň i nějakou palmičku, jako veliká je rovnou i na podnosu, jsem si pořídila takovým, který se dá posouvat a úplně zbožňuju kytky, no nic. Já se vrátím zpátky k tomu, abych si tady něco vydělala. Zároveň bych asi chtěla pořídit lepší počítač, protože čím lepší, tím lepší, chápeme se. Takže vlezu rovnou zpátky sem, vybereme nejlepší počítač za těch 510, který bychom si mohli pořídit. 212. Tady pak bude úplně 5 sákra. No tak nejradši bych chtěla hned tenhle ten, takže do studia něco prodáme. A hned se tam vrátíme. A bude to, dáme 600, ať máme jistotu, krása, exit studio, jdem teda na nákup, koupíme lepší počítač, zároveň během cesty si něco, že jo, naklikám, super, to byla rychlovka, takže tím pádem si budu muset zvětšit opět náš obsah, naší karty. A jdeme pořídit tohle zastrč a kupujeme tohle krása, jdem do studia, vyměníme to a rovnou i něco prodáme. Nebo takhle, dají se prodávat vůbec věci? Já bych řekla, že asi ne. Teoreticky můžete tady mít 3 zadky počítačů. Asi vám to může být jedno, co si vlastně co v té místnosti bude. Jako asi to nezní špatně, jako bylo by to asi dobrý. Proč ne? Tady trošku ještě zaplácáme, ještě jednou to půjdeme prodat a zároveň se pak ještě podíváme teda do té místnosti a že jsme si teda pořídili to akvárko nebo nějakou skřínku, protože je to furt takový prázdný a je to škoda, jinak tady nějaký i tady koukám nějaký točení, můžu si taky spinovat, aha, tak prej ne. To akvárko je rovnou i na nějakém teda i podnosu. Oho, tady i zelený plátno. $250. Můžete mi říct, jak tady můžu... Jo, aha, to ještě jako mám takhle zvlášť. Tady mám... Mě zajímá, si vemte, že já jsem to teďka prodala vlastně. A tady mám 21, jakoby, coinů, nebo... Vidíte, že to jsou jiný prachy. Teďka mě zajímá, jak dosáhnu těch druhých prachů. OK, stále jsem na to nepřišla, když tak mi to napište prosím do komentářů, protože by mě zajímalo, jak se tohleto vydělává. Jsem tam, teďka si můžete všimnout, že mám o $3 navíc, že jsem to sem tam jakoby dostala. Takže, jako boost, nevím, ale tohle máme 2000, takže si pořídím lepší počítač, takže tam to mi dejte vědět, to bych byla celkem ráda, nebo mega ráda. 8000, to se posrá. 4000, ty vogno, tak to asi jako sice jo, mám na tenhle ten lepší počítač, ale 50 video a tenhle ten 20, ale on je moc lepší, no tak já dobře, tak já si ho teda pořídím, jo. Rovnou, chci si to změnit, ale já bych chtěla mít i tenhle ten je taky jako hezký, že jo. Dobře, tak si tady necháme, ale my tady máme 2 židličky, krása. Máme 2 počítače, jo. Sice mohla bych to mít asi jinak, jo, udělaný, ale řekla bych, že asi jako good.
Good. Tam to mi napište, protože by mě to fakt zajímalo, jestli to je spojený třeba s tímhletím studiem, s tímhletím, protože jakože z tohohle toho studia dostáváte prachy. Ale očividně ne. Ale tady vlastně jsou taky ukázané jiný prachy. No nevadí. Napište mi to do komentářů, protože jsem trošku v loji, co si budem. Ale ještě bych zkusila si opět naplnit svoji kartu naposledy a prodáme to na tom novém počítači, protože... no co si budem, chci vidět, jak krásně. Já teda budu sem tam klikat na tyhle ty čudliky, nevím, jaký to má význam. Joha. My jsme to nějak dostali ze sebe až moc jako rychle. Tak jdeme ještě jednou. To bylo jako extrémně fakt rychlý, že ani nechápete jak. Jinak, jasný, to nemusíte furt klikat, ale když to uděláte tímhletím, tak se vám rovnou tam načte i víc věcí. OK. Já si zvětším svoji kartu. Dáme si tam 5 kg. Ať to máme opět nějak rychlejší a samozřejmě víc, ať nemusíme furt někam jako chodit a tak, protože co si budeme, je to celkem otravný. Asi bych celkem chtěla se i porozhlédnout po této mapě, ale teďka asi jako na to moc nemám, ne že často ne, ale vidím, že tady je to zamčení a vlastně nikam, tady je stopka, jakože nikam jinam se nedostanete, možná jako tady byste mohli někam jako skákat, ale to mi přijde zatím jako zbytečný se někam dostávat. Takže to tady jakoby prodáme. Takže typuju, že i tím prodáním to... teďka dolar. Že to samozřejmě jde rychlejš. Pecka. Fakt to jde rychlejš, úplně pecka. Jsem ráda, že jsem na to přišla. Asi tak. Škoda, že prostě nemůžu koupit se lepší tu židli. Ten vak je jako taky dobrý, ale... jako myslím si, že i příjemný, ale co, nemůžete se takhle hezky opřít. Myslím si, že to je úplně úžasný, teďka to mám položený, protože většinou u toho počítače pak chrápu. No nevadí. My se uvidíme do další videa, napište mi, na co jsem se já ptala do komentářů a to si tak, no. Mějte se krásně a čus.